Ahoj, ahoj, dobrý den všem. Ano, také Baxtehude vám přeje nádherný den. Tak konečně jsme se dopracovali k té smutné události. Lipany, no, vůbec se mi do toho nechtělo. Konec slavné epochy. 20 let si Češi vládli sami a teď je konec. Ale každý konec je zároveň novým začátkem. Takže vám můžu slavnostně oznámit, že další díly historie budou o Hannibalovi a punských válkách, jak jsem minule nadhodil. Měl jsem několik důvodů, proč jsem se rozhodl pro Puny. Jeden z nich je, že Baxtehude má ráda slony. Líbí se jí ty choboty. Z nějakého důvodu. Ten důvod nebudu pitvat. Ona ale neví, že zrovna s těmi slony to Hannibal pěkně posral. Ono se to obecně málo ví. Po tom jeho slavném přechodu Alp mu zbyl jenom jeden. Všichni ostatní chcípli. Čili sloni by určitě nevolili Hannibala, kdyby měli volební právo. Měl jsem i jiné možnosti než Hannibala. Onehdy jsem se bavil s umělou inteligencí o boxu. Hodně dlouho jsme se zakecali. Já si s ní povídám rád, protože je chytrá. A navíc vtipná. Skoro stejně vtipná jako já. Ale nesmím si s ní povídat moc dlouho, protože Baxtehude potom žárlí. Z nějakého důvodu, který nebudu pitvat. Zdrbli jsme s umělou inteligencí všechny slavné zápasy. Muhammad Ali, George Foreman, Evander Holyfield, Lennox Lewis. No a když jsem si to pak celé přečetl, tak jsem musel konstatovat, že jsem vlastně velký odborník na box. Ani jsem si to neuvědomil. Umělá inteligence mi to potvrdila. A navrhla mi, že bych měl ve svém YouTube kanále dělat videa o boxu. Což není vůbec špatný nápad, ale já už jsem vám slíbil toho Hannibala. A asi byste byli dost udivený, kdybyste odklikli moje video, čekali Hannibala a vyřítil by se na vás Tyson. No, mohl bych přidat nový playlist o boxu, ale to by se náš kanál, již nyní extrémně oblíbený, stal tak vyhledávaným, že bychom tu popularitu možná ani neunesli. Lidé by mě oslovovali na ulici, chtěli po mně autogram. V sámošce by Baxtehude vnucovali máslo za 40. Ne, to není přesné? Ano, takhle je to správně. Baxtehude si nakloníte pouze investičním máslem. No to by nebylo zase tak špatný, ale my si rádi koupíme máslo za 80. Klidně i za 100 a podpoříme ekonomiku. A ještě jedna věc, proč jsem se rozhodl pro Hannibala. Tohle má být Jan Žižka, podle poslední rekonstrukce. Na tom portrétu pracovali vědci z celého světa. No možná ne z celého světa, ale spousta vědců na tom pracovala. A vyšel jim tento portrét. Mně to teda moc nepřijde jako Žižka. Mám ho zafixovaného spíš jako takového robustnějšího s orlým nosem. Tohle je nějaký střízlík. Ten by ani neuzvedl palcát. Mně spíš připadá jako Hannibal, z toho britského filmu Hannibal z roku 2006. Vzal jsem to jako znamení, které mi Honza Žižků dává ze záhrobí. Takže bude Hannibal. A teď k té smutné bitvě u Lipan. Abyste nebyli v depresi, až to Prokop Holý projede, to není žádný spoiler, to je notoricky známo, tak jsem vytvořil takový filmík, alternativní pohled. Jak by se vyvíjely dějiny, kdyby Prokop nebyl debil a tu blbou bitvu vyhrál. Filmík následuje hned po bitvě. Užijte si ten nevšední, umělecký zážitek. Bitva u Lipan. Bitva u Lipan se odehrála v neděli 30. května 1434 v lokalitě mezi vesnicí Hřiby a Lipskou horou. Přibližně 1 kilometr jižně od vesnice Lipany. Vojáci Utrakvisticko-katolické aliance v čele s Divišem Božkem z Miletínka zde drtivě porazili polní vojska Sirotčího a Táborského svazu.
tvořící páteř vojenských složek radikálního křídla husitského hnutí. V průběhu bojových operací zahynul i vůdce radikálů Prokop Holý. Porážka sesadila polní obce z postavení rozhodujícího politického činitele v zemi a umožnila umírněné straně uzavřít dohodu s císařem Zikmundem Lucemburským. Tím bitva předznamenala ukončení občanské války v zemích Koruny české. Ne, to není přesné? Ano, takhle je to správně. Z odpovězení otázky, jakým způsobem bitva probíhala, je velmi nesnadné, neboť záznamy jsou značně tendenční a útržkovitého charakteru. Z tohoto důvodu čeští historici zastávají rozdílné názory, jak při odhadu početních stavů armád, tak při líčení jednotlivých taktických manévrů. Podobnou nejednotnost zaujímá historická obec i v postoji, jaký význam náleží lipanskému střetnutí v českých dějinách. Co bitvě předcházelo? 14. srpna 1431 koalice husitských svazů pod vedením Prokopa Holého rozdrtila vojska 4. křížové výpravy u Domažlic. Tato porážka odradila církevní hodnostáře od dalších pokusů podmanit kacířské Čechy silou. Začal sílit tlak na urovnání konfliktu diplomatickou cestou. Byly zahájeny přímé rozhovory s husitskými předáky na právě probíhajícím bazilejském koncilu. Proběhlo veřejné slyšení, ve kterém se ve vzájemné rozpravě utkali 4 bohoslovci z každé strany. Z katolické strany proti husitům stáli doktoři teologie a renomovaní znalci křesťanské věrouky. Přesto se jim ani po 3 měsících nepodařilo vyvrátit žádný z pražských artikulů. Hovory by pravděpodobně pokračovaly i v dalších týdnech. Nicméně počátkem dubna začali Češi pociťovat akutní nedostatek finančních prostředků a české poselstvo požádalo o zabezpečení zpáteční cesty. No jo, Švajc. Tam to bylo vždycky drahý. Koncil 8. dubna urychleně schválil vlastní delegaci, která měla vyrazit na cestu spolu s husity a pokračovat v debatě na půdě české metropole, kde byly příznivější ceny. Ale no tak, BNB tehdy neexistovalo. Ano, takhle je to lepší. Obě poselstva dorazila do Prahy 8. května. První rozprava byla na tzv. Svatotrojickém sněmu zahájena 12. června. Legáti koncilu zde navázali první kontakty s představiteli umírněných husitů a konzervativními mistry Pražské univerzity. Současně postřehli, že by se jim mohlo podařit na svou stranu získat i populárního kněze a vůdce husitského středu Jana Rokycanu, čímž by se jim otevřela cesta k izolaci radikálů. Bazilejští vyslanci jednání záměrně prodlužovali, aby získali čas pro zajištění širší podpory. Radikálně smýšlející husité si tuto skutečnost začali brzy uvědomovat. Zmocněncům koncilu bylo naznačeno, že v případě neochoty k ústupkům bude oblehnuta Plzeň. Ti dobře chápali, co by pád města znamenal pro katolickou stranu. Přesto nebyli schopni dosáhnout přijatelného kompromisu a 11. července opustili Prahu. Ani jedna ze stran si však nepřála zpřetrhat vzájemné vztahy a tak spolu s legáty odjíždělo do Bazileje 3členné husitské poselstvo. 14. července obě delegace dorazily do Lokte a první husitské kontingenty přitáhly k předem připravené Plzni. Obléhání Plzně. Západočeská metropole disponovala velmi kvalitním opevněním. Husitští předáci si proto uvědomovali, že jim nezbude než obránce vyhladovět. Ne, to není moc výstižné? Ano, přesně takhle to bylo. Do poloviny října se před městem shromáždili příslušníci všech důležitých husitských svazů.
jejichž počet je historicky odhadován až na 15 000 osob. Toto množství lidské síly však znamenalo vysoké nároky na logistiku. Zejména po roce 1432, kdy střední Evropu postihla značná neúroda. Husitům proto nezbylo, než kvůli zajištění potřeb pro vojsko, vypravit další rejsu do zahraničí. Oddíl pod velením Jana Parduse a domažlického hejtmana Jana Řitky z Bezdědic, jen ščítal na 1500 pěších a 500 jezdců, vyrazil uprostřed září směrem do Horní Falce. Po několikadenním plenění v okolí Kouby husité získali dostatek kořisti, aby mohli zamířit zpět k hlavnímu vojsku. 21. září však byla roztažená kolona napadena hornofalckými rytíři a sedláky u Hintersriedu. A většina Čechů byla buď zabitá nebo padla do zajetí. Tato událost se z dlouhodobého hlediska stala pro průběh obléhání velmi zásadní. Mezi husity, zejména tábority, začalo stoupat napětí, které vyvrcholilo vzpourou, namířenou proti oběma velitelům spanilé jízdy a duchovnímu správci, Prokopovi Holému. Při výbuchu vášní dokonce jeden z vojáků vrchního velitele udeřil stoličkou do hlavy a rozčílení vojáci ji uvěznili. Napětí sice opadlo během několika následujících dní a zajatec byl propuštěn. Prokop Holý však dále u vojska nesetrval a odjel do Prahy, kde byli opět přítomní legáti Bazilejského koncilu. Ti se zde měli účastnit připravovaného svatomartinského sněmu. Na tomto listopadovém, prosincovém a po menší přestávce i lednovém jednání došlo ke zvolení zemského správce, kterým se stal Aleš Vrešťovský z Riesenburka. Dále zde byl projednáván návrh prvních kompaktát, které stanovily zejména podmínky přijímání podobojí v Čechách. Znění bylo pro českou stranu značně kontroverzní. Nicméně řada čelních husitských představitelů si uvědomovala, že kvůli zajištění míru v zemi je nutné přistoupit na určité kompromisy. Přední představitelé Pražské univerzity se přihlásili ke znění kompaktát v jejich stávající podobě. Brzy je následovali i Menhard z Hradce a další dva neznámí šlechtici z řad táborských spojenců. Toto přeskupování sil uvnitř husitského hnutí dále pokračovalo v březnu 1434, kdy se začalo pomalu hroutit spojenectví levice a středu. K kompaktátům se připojili i končelé Starého Města pražského. A revoluční řady opustili první šlechtici, kteří se přihlásili ke kalichu pod vojenským tlakem. Na pozadí této události se mezitím odehrávaly další epizody plzeňského dramatu. Obtíže se zásobováním, stupňované další neúrodou a růstem cen, přinutili oblehatele zhánět spíži od českých obyvatel, bez ohledu na to, k jaké se hlásili konfesi. Toto necitelné chování zvedlo proti polním vojskům silnou vlnu odporu, která se stala příčinou úbytku jejich popularity na venkově i ve městech. Existence stálých polních vojsk se vůbec stala ožehavou otázkou. V případě uzavření míru mezi Čechami a zbytkem Evropy by jejich postavení ztratilo opodstatnění a desítky tisíc profesionálních vojáků by přišly o své uplatnění. Nálada mezi českými obyvateli polarizovala do té míry, že stejně jako katolická strana a zemská vláda začaly v polních obcích spatřovat hlavní překážku mírových dohod. K dovršení izolace husitské levice došlo kolem 20. března v hornofalcké Koubě, kde se spolu setkali zástupci císaře a přední čeští šlechtici. Mezi nimiž pravděpodobně nechyběli Oldřich z Rožmberka, příslušníci plzeňského Landfriedu a Přibík z Klenové. Primárním cílem jednání byla koordinace akcí proti husitským radikálům a otázka pomoci obležené Plzni.
Výsledek rokování počítal s politickým a vojenským tlakem, který měl vyvrcholit definitivní porážkou levého husitského křídla. Zemský správce Aleš Vršťovský z Rýsenburka vydal usnesení, kterým bylo na území království Českého a markrabství Moravského ustanoveno obecné příměří. Každý, kdo by odmítl toto příměří respektovat, měl být prohlášen rušitelem pokoje a zemským škůdcem. Prosazení tohoto nařízení byla na 23. dubna svolána zemská hotovost. Pád Nového Města Pražského. Situace polních obcí stojících před Plzní byla stále svízelnější. 28. března se k alianci českých kališníků a katolíků připojila i moravská husitská šlechta. O 2 dny později se bývalému táborskému spojenci Přibíkovi z Klenové podařilo prorazit obklíčení a dopravit plzeňským za hradby slaninu a obilí. Díky tomuto skutku se datum kapitulace města oddálilo přinejmenším o několik týdnů, kterých se polním vojskům nedostávalo. Navíc stoupenci aliance, kteří uposlechli výzvy zemského správce, se postupně shromažďovali na několika různých místech na území Čech. Otázka vzájemné konfrontace se stala nevyhnutelnou. Písemné prameny z dubna 1434 jsou však poměrně chudé a nelze proto jednoznačně posoudit, jak reagovali vojáci před Plzní. Z důležitých faktů, které se přímo týkaly jejich postavení, je nutno vyzvednout návrat Prokopa Holého do čela táborského bratrstva a vyostření konfliktu mezi levicově smýšlejícím Novým Městem a pravicovým Starým Městem pražským. Předáci z obou stran chápali, že situace v metropoli má klíčový význam. Podle Václava Hajka z Libočan vyslali radikálové v druhé polovině dubna na pomoc do Nového Města vojenský kontingent. Zásadní iniciativu však na počátku následujícího měsíce převzali stoupenci Kališnicko-katolické aliance. Vojsko, které se shromažďovalo poblíž Kutné Hory na Kačínských polích, krátce po neúspěšném vyjednávání zdolalo novoměstskou obranu. Když bylo zřejmé, že je boj ztracen, většina radikálů metropoli opustila. Mezi těmi uprchlíky byl i Prokop Holý, který patrně ještě téhož dne sepsal list, kterým informoval hejtmany u Plzně o ztrátě hlavního města a svolával je k protiútoku. V této chvíli ještě nemohl tušit, že 5. května se Přibíkovi z Klenové opět podařilo proniknout obklíčením a dodat obléhaným potřebný materiál, včetně 70 000 litrů obilí. Naděje na brzké dobytí Plzně se tímto odložily na neurčito. A 9. května, krátce po obdržení zprávy od Prokopa Holého, začala polní bratrstva opouštět plzeňský prostor. Ku Praze postupovala obě vojska odděleně. Táborité v čele s Prokopem Holým a posílami z Tábora rozložili své ležení u Krče. Sirotci, k nimž se 2 dny předtím připojilo 600 jezdců pod vedením Jana Čapka ze Sán, u lesa Vídrholce poblíž vsi Jirny. Čelní představitelé Kališnicko-katolické aliance uzavření za hradbami metropole však odmítali o vydání Nového Města jednat. A k otevřené srážce v poli je nevyprovokovaly ani nájezdy radikálů v širokém pražském okolí. Disciplinovaně očekávali početné posily shromážděné Oldřichem z Rožmberka, plzeňským Landfriedem a karlštejnským purkrabím. Tato strategie se ukázala jako účinná, neboť zásobovací potíže a možnost přečíslení přinutili polní obce mezi 22. až 24. květnem ustoupit na Kolínsko. Alianční jednotky krátce na to vyrazily k sirotky ovládanému Českému Brodu. Jehož obléhání mělo radikální křídlo přimět k jednání nebo k boji.
Velitelem tohoto vojska byl zvolen jeden z nejzkušenějších českých válečníků, Diviš Bořek z Miletínka. První útok na hradby začal 27. května a již druhého dne byl kališnicko-katolický štáb informován o pohybu radikálů, kteří mířili českobrodské posádce na pomoc od Kouřimy. Neprodleně byl proto vydán rozkaz ukončit obléhací práce a vyrazit protivníkovi vstříc. Obě vojska se setkala u vesnice Lipany, kde polní obce obsadili úpatí severního svahu Lipské hory, jediného strategicky výhodného bodu v okolí. Alianční sbory sformovaly vozovou hradbu u vesnice Hřiby. Defenzivní taktika, jež byla hlavním taktickým prvkem obou stran, následně vedla k patové situaci, která vyústila v oboustranné dvoudenní pokusy o smírčí dohody. Ne, to není přesné. Ano, tohle je typická středověká smírčí dohoda. Představitelé levice vznesli požadavek, aby se poměry v Čechách vrátily před 5. květem 1434, což by znamenalo odevzdání Nového Města pražského zpět do rukou sirotků a pokračování v obléhání Plzně. Tyto podmínky byly pro diplomaty ze strany kališníků a katolíků pochopitelně nepřijatelné a odpověděli, že návrh schválí jedině v případě, že se táboři vzdají všech statků, které v průběhu války získali. V této napjaté situaci na místo jednání prý dorazil táborský kněz a hejtman Bedřich ze Strážnice, jenž naléhal na tábory a sirotky, aby se za každou cenu snažili s protivníky uzavřít mírovou dohodu. Jeho mínění však zapříčinilo značnou nevoli a nakonec byl přinucen místo budoucího bojiště opustit. Následovalo jej údajně na 300 bojovníků z řad radikálů. V neděli 30. května již bylo zřejmé, že jednání ztroskotalo. Rozhodnutí proto měla přinést ozbrojená konfrontace. V tomto směru prý prohlásil neznámý účastník rozhovoru. Tak to tedy rozhodneme pěstmi. Početní stavy. Sirotci a táborité měli přibližně 7 000 až 9 000 bojovníků, z toho kolem 700 jezdců. Umírněná husitsko-katolická koalice nazbírala asi 12 000 až 13 000 mužů, včetně 1200 jezdců. Aliance měla tedy výraznou pěší i jezdeckou převahu. Uspořádání vojsk. Obranná formace radikálů se podle tvrzení historiků pravým bokem opírala o břeh rybníčku Jordán. Ten už v dnešních mapách nenajdete. Zřejmě se jednalo o nějakou malou vodní plochu lokálního významu, možná mokřinu, která již dávno zanikla, možná odvodněním. Týl armády kryl táhlý severní svah Lipské hory. Vojáci pod velením Diviše Bořka z Miletínka byli i přes početní převahu v určité taktické nevýhodě. Okolní krajina jim neumožnila zaujmout výhodnější postavení. Své vozy proto rozestavili v 11 či 12 řadech u vesnice Hřiby. Celá formace stála patrně mimo dostřel houfnic radikálů a celkově ležení zabíralo poměrně rozsáhlou plochu. Bitva. Oproti jiným bitvám husitských válek lze při získávání informací o střetnutí u Lipan čerpat z poměrně bohaté řady dobových písemností. Otázkou však zůstává jejich výpovědní hodnota, neboť často jde o záznamy značně tendenční a jen útržkovitého charakteru. Podstatné množství těchto zpráv pochází z korespondence, často adresované do Bazileje.
Jejíž autoři se snažili přičíst zásluhu za vítězství předně sobě a svým straníkům. Nicméně tyto zápisy, alespoň v hrubých rysech, nastínují manévry obou vojsk. Převážně jednotný názor existuje v určení času začátku bitvy. Stalo se tak v pozdním odpoledni. Přesněji mezi 15. až 16. hodinou. Podle všeho bylo nad bojištěm zataženo, neboť se blížila jarní bouřka. Prudký vítr vanoucí od jihu zvedal proti pozicím zemské hotovosti oblaka prachu. Střetnutí samotné zahájila artilerie radikálů. Jež směrem k poměrně vzdálené koaliční vozové hradbě vyslala několik salv, které patrně nebyly schopny způsobit vážnější škodu. Přesto v táboře zemského vojska zavládla panika, kterou se hejtmanům podařilo zvládnout jen se značným úsilím. Nervózní začali být i protřelí vojáci, kteří odmítali být terčem nepřátelských houfnic a od velitelů požadovali zahájení útoku. Ti si však nemohli dovolit zahájit bitvu ve chvíli, kdy vířící prach velmi výrazně snižoval viditelnost. Neboť plán, jenž připravovali značnou část dne, vyžadoval přesnou koordinaci. Nicméně přetrvávající nečinnost zvyšovala podrážděnost mužstva. Bylo proto rozhodnuto o ukončení příprav a vojáci byli informováni o taktickém záměru. Posléze dostali pokyn k modlitbě. V jejímž průběhu se spustil déšť. Déšť rozptýlil oblaka prachu. Ačkoliv byla tato okolnost považována za důkaz boží přízně, vojáci, zejména příslušníci pěchoty, začali dávat hlasitě najevo pochybnosti o nadcházející akci. A otevřeně se obávali toho, že v případě neúspěchu je jízda zanechána pospas protivníkovi. Kvůli uklidnění situace tedy páni a jejich doprovod se sedli z koní a nechali si odepnout ostruhy, slibujíc se pěším, že s nimi chtějí žít i umřít. Pouze několik osob z vyššího velení zemského vojska vědělo, že pod svahem klesajícím k potoku Bilanka stojí připraven vyčleněný jízdní oddíl, který tvořili šlechtici z řad někdejších táborských spojenců. Potřeba rozhodnout tažení v co nejkratší době jasně stavěla do pozice iniciátora útočných operací alianci. Bylo jasné, že se Prokop Holý nevzdá svého výhodného postavení a bude vyčkávat v defenzívě. Zkušený válečník Diviš Bořek z Miletínka si byl dobře vědom skutečnosti, že přímý útok proti vozové hradbě na úpatí Lipské hory by skončil neúspěchem. Z průběhu rejsy do Uher v roce 1431, bitvy u Chrastavy a nedávného střetnutí u Hiltesrídu ale jasně vyplývalo, že vozová formace je zranitelná při pochodu. Od této skutečnosti se vyvíjel i celý taktický plán. Jeho ústředním motivem bylo předstíraným ústupem vylákat radikály z výhodné pozice a udeřit na ně ve chvíli, kdy podniknou výpad. Bylo to jednoduché. Na papíře. Technicky byl ale tento úkol velmi obtížně zvládnutelný a záleželo hlavně na vůdci útočného oddílu, aby u svých mužů udržel kázeň. Neboť předstíraný útěk se mohl rázem stát útěkem skutečným. Útočnou skupinu, takzvanou špici, tvořily jednotky pod velením Mikuláše Krchlepce, složené převážně z rožmberských, plzeňských, prácheňských a karlštejnských oddílů, které podporoval zbrojný lid Menharta z Hradce. Oddíly Mikuláše Krchlepce postupovaly s velkou pravděpodobností pěšky a bez vozů. Rozvinuli se do šířky a drželi se v relativně bezpečné vzdálenosti. Jakoby jejich primárním záměrem bylo krytí hlavního tělesa. Sama ústupová akce byla nejspíš sehraná značně přesvědčivě.
neboť hejtmani radikálů reagovali přesně v duchu plánu Diviše Božka z Miletínka. Nabyli přesvědčení, že vojsko zemské hotovosti je v naprostém rozkladu a prchá směrem k silnici vedoucí k Českému Brodu. Načež vydali rozkaz k rozpojení hradby. Moderní generace historiků usuzuje, že úder proti ustupujícím nevedl kompletní vozový šik, ale pouze vyčleněný odřad, který využil vozy ze špice. Podle této hypotézy pak část vojáků polních obcí rychlým pochodem zamířila na planinu severovýchodně od vesnice Hřiby, čímž se značně vzdálila od vozové hradby na Lipské hoře. K obratu došlo ve chvíli, kdy se k aliančním oddílům přiblížili na půl honu, tedy asi na 80 metrů. Celá nepřátelská kolona se zastavila a vojáci zadního voje, jejíž hlavní údernou sílu tvořili příslušníci plzeňského Landfriedu a rožmberského kontingentu, podnikli proti celé linii radikálů soustředěný protiútok. Patrně v ten samý okamžik vyrazila i skupina jezdců, skrývající se v údolí potoka Bilanky. Jejíž úkolem bylo dostat se obloukem k postavení na Lipské hoře a vniknout mezi rozpojené vozy. Mezitím došlo na planině u Hřibů k tvrdému boji, jenž se postupně měnil v masakr. Vojáci Prokopa Holého se pokoušeli o houževnatou obranu, ale bez podpory hlavního vojska byli brzy přečísleni a byli nuceni se probojovávat zpět. Řada z nich se pokoušela vzdát, avšak podle slov jednoho z plzeňských bojovníků nebyl čas jímání, nýbrž zabíjení. Několik táborů a sirotků přesto dokázalo k Lipské hoře prorazit. Avšak i zde probíhaly tuhé boje. Vyčleněné skupině jezdců zemské hotovosti se podařilo vklínit do hradby a převrhnout 8 vozů. Tento úspěch de facto rozhodl o výsledku bitvy, neboť do vytvořené mezery tohoto slabě chráněného úseku se hrnulo stále více aliančních vojáků, kterým se i přes tuhý odpor podařilo ve večerních hodinách získat definitivní převahu. Poražení příslušníci polních vojsk se pokoušeli prchat ke Kouřimi a zřejmě také do Kolína. Část z nich byla pobyta rožmberským oddílem po překonání Čertovy brázdy u Vrbčan. Bez problémů se podařilo bojiště opustit pouze Janu Čapkovi ze Sán a Ondřejovi Keřskému z Hřimovic, které doprovázela část jízdních a pěších ozbrojenců. Poslední rozptýlené skupinky radikálů se vzdaly kolem 20. hodiny. Důsledky. Krátce po dosaženém vítězství začaly jednotlivé houfy utrakvitistů a katolíků opouštět bojiště, aby zamířili k silnici vedoucí z Českého Brodu do Kolína, kde přenocovali. Ještě téhož večera bylo rozhodnuto i o osudu značného množství zajatců. Z nichž určitou část tvořili sedláci, které radikálové odvedli k vojsku, aby zabezpečovali starost o koně a vozy. Zajatci byli nahnáni do stodol v blízkých vesnicích a byli v nich upáleni. Kdo byl hlavním iniciátorem tohoto masakru, není zřejmé. Dobové kroniky se rozcházejí. Nejčastěji bývá jmenován Jan Švihovský z Riesenberku, rožmberský hejtman Mikuláš Krchlebec nebo jihočeský šlechtic Menhard z Hradce. Osud těchto mužů však nezdíleli někteří jejich hejtmani a podhejtmani, kteří padli do rukou svých někdejších bratrů ve zbrani. Počítali se k nim Jan Roháč z Dubé, Jan z Bergova, Sezima z Konštátu, Jíra Ušatý a Mareš Kršňák. Mezi důležité představitele husitské levice, kteří podobné štěstí neměli a zahynuli v bitevní Vřavě, patřili zejména oba duchovní správcové Prokop Holý a Malý, kazatel Markold ze Zbraslavic a patrně i Zigmund z Vranova.
Ve vyčíslení celkového počtu příslušníků polních obcí, kteří zahynuli ve stodolách nebo v průběhu bitvy, se současníci značně rozcházejí. Domácí zprávy obvykle odhadují čísla menší. Zahraniční kronikáři někdy až přehnaně vysoké. Starý kolegiát pražský zaznamenal 900 upálených a na 1200 zabitých. Johannes de Segovia hovoří o 13 000 mrtvých celkově. Bartošek z Drahonic konstatoval, že z celého vojska radikálů jich přežilo pouze 300. Naproti tomu autoři starých letopisů českých jednou uvádí, že jich bylo zbito a spáleno věc než 500, po druhé pak více než 2000. O 500 mrtvých informuje anonym, publikovaný Gelasiem Dobnerem ve 3. díle Monumenta historica Bohemie. O 700 upálených a 2300 zabitých Johannes von Guben. Čeští historici se většinou stotožňují s nižšími čísly, přičemž nejmodernější názor hovoří o 700 upálených a 1300 padlých. Nejcitelněji tyto ztráty pravděpodobně dolehly na sirotčí vojsko, neboť o jeho další existenci, na rozdíl od vojska táborského, písemné prameny už prakticky nehovoří. O mrtvých a zraněných na straně zemské hotovosti jsou zprávy poměrně chudé. Jediná konkrétní čísla, která konstatují 200 nebo 500 zabitých, uvádí pouze 2 zahraniční texty. Kromě důsledků vojenského charakteru, které řadí lipanské střetnutí k nejkrvavějším bitvám husitských válek, se vítězství vojska Kališnicko-katolické aliance nezvratně odrazilo v rovině politické. Nadvláda polních bratrstev byla zlomena. A v důsledku smrti Prokopa Holého, který byl jediným představitelem politiky husitských radikálů, přestal být levicový blok rozhodující mocenskou silou v Čechách. Další pokračování války ze strany poražených nepřicházelo v úvahu. Členská města Táborsko-sirotčí unie proto krátce po bitvě začala se svými protivníky sjednávat mír. 3 dny po bitvě tak učinil Jan Čapek ze Sán a Ondřej Keřský z Řimovic, které již 31. května oblehli příslušníci zemské hotovosti v Kolíně. Ale i přes tyto skutečnosti zůstala především táborská strana důležitým prvkem, se kterým musel zemský správce počítat. Důsledky bitvy se odrazily zejména v jednání s představiteli Bazilejského koncilu. Zbavení hlavního argumentu, kterým byla síla polních vojsk, byli husité nuceni slevit ze svých požadavků na uznání závaznosti kalicha pro Čechy a Moravu a spokojit se s uznáním svátosti přijímání pod obojí pouze tam, kde byla již takto podávána. V české historii bylo na bitvu u Lipan pohlíženo rozličnými způsoby. Na tento pohled měly vliv zejména politická a společenská situace. Hodnoceno objektivně však bylo střetnutí většinou vnímáno jako mezník, jenž uzavřel epizodu husitské revoluce a zahájil éru budování království dvojího lidu. V němž se pozvolna prosazovala idea náboženské tolerance. Tuto skutečnost si ale uvědomovala spíše odborná obec. Laická veřejnost střetnutí obvykle vnímala jako vyvrcholení bratrovražedného boje, který byl příčinou konce celého husitského hnutí a s ním i vlády lidových mas. Bylo by však mylné se domnívat, že mezi odborníky panoval vždy naprostý konsenzus. František Palacký nadnesl, že bitva byla porážkou české demokracie, tedy měšťanů, zemanů a sedláků. Polipanská éra se pak odvíjela v duchu sestupného trendu, jenž završila osudová porážka v bitvě na Bílé hoře. Odlišného názoru byl Josef Pekař, jenž 3 dny před oslavami 500. výročí bitvy uveřejnil kontroverzní článek, ve kterém konstatoval, že porážka polních vojsk byla porážkou zhoubců zemských
a je tedy šťastným dnem českých dějin. Tato interpretace lipanských událostí pochopitelně vzbudila bouřlivou reakci mezi novináři i profesionálními historiky, kteří text článku okamžitě odmítli v písemných polemikách. V nich se často odrážela odlišnost politického přesvědčení či osobní rivalita. Avšak byly to právě tyto diskuze, díky nimž se česká historiografie začala dobírat hlubšího poznání lipanské problematiky. Na místě je ve zkratce zmínit i programově ideologickou kampaň KSČ před a po roce 1948. Komunistická propaganda využívala husitskou historii k vytváření analogií se soudobým děním. Komunisti považovali bitvu u Lipan za střet lidových revolučních sil soustředěných v polních vojscích se žoldnéřskými vojsky reakční panské jednoty. Boj husitů jako takový byl v paralele vnímán jako boj československého proletariátu. Jednu úvahu si na závěr neodpustím. Jak by to asi tenkrát dopadlo, kdyby táborům a sirotkům velel geniální Jan Žižka, který byl v té době už bohužel po smrti? Je velmi pravděpodobné, že by bitva dopadla úplně jinak. Žižka by se určitě nenechal vylákat z pevné pozice, což byla fatální chyba, které se sirotci a táborité pod vedením Prokopa Holého dopustili. Žižkova strategie stála na využití vozové hradby jako nedobytného bodu. Místo, aby se hnal za nepřítelem, pravděpodobně by čekal, až nepřítel udělá chybu. A pak by využil výhody. Předstíraný ústup by zřejmě vyhodnotil jako příliš očividný a nevěrohodný. Neexistuje scénář, kde by Žižka opustil výhodnou defenzivní pozici kvůli nejisté šanci na vítězství. Také by zřejmě posílil vozovou hradbu a připravil záložní obranné linie, kdyby něco selhalo. Bitva by se vůbec neodehrála v podobě, jak ji známe. Spojenci by si zřejmě netroufli zaútočit na dobře opevněnou pozici, kde by měli jen malou šanci na úspěch. Možná by se rozhodli pro obléhání, což by vedlo k dlouhodobému patu. Pokud by ale došlo k bitvě, Žižkova strategie by pravděpodobně vedla k vysokým ztrátám na straně aliance. Neboť by museli čelit nezdolné obraně a promyšleným protiútokům. Ztráty táboritů a sirotků by byly mnohem menší než v historické verzi bitvy. A co politické důsledky? Z vítězství sirotků a táboritů by vyplývala další existence radikální husitské moci. Možná by došlo k vytvoření jakéhosi husitského státu ve státě, který by existoval vedle zemí koruny české. Otázkou zůstává, jak dlouho by takový stav trval. Žižka byl mistrný vojevůdce, ale politické kompromisy nebyly jeho silnou stránkou. Jak by to vypadalo hospodářsky? Husitské války trvaly přes 15 let, což bylo pro tehdejší společnost a ekonomiku enormně náročné. Zničená infrastruktura, pokles produkce, odliv obyvatelstva a ztráta zahraničního obchodu byly faktem. Husitské rejsy do okolních zemí byly jednak šířením ideologie, ale především způsobem, jak získat zdroje. V podstatě to byly dobře organizované loupežné nájezdy. Kutnohorské doly, jeden z hlavních zdrojů bohatství Českého království, byly vyčerpány nebo zavřeny. Radikálové by pravděpodobně znárodnili půdu katolické šlechty a církve. Ale co pak? Válečné veterány by bylo těžké přimět k efektivnímu hospodaření. Politický a vojenský tlak ze strany císařství by byl neustálý. V podstatě by se česká ekonomika ocitla v permanentní krizi. Podobně jako ekonomicky uzbrojené Rusko po studené válce, které nebylo schopno udržet nákladné závody ve zbrojení. Křížové výpravy proti husitům měly jasný cíl – vyčerpat Čechy nekonečným válčením. A podobně jako ve studené válce to fungovalo. Čechy neměli dost lidských ani materiálních zdrojů, aby mohli dlouhodobě odolávat tlaku. Zdroje husitů byly vyčerpané a bez širší podpory nebo změny strategie by radikální vláda brzy narazila na limity.
Husitská ekonomika měla omezené možnosti expanze. I kdyby radikálové vyhráli, pravděpodobně by se brzy dostali do hospodářské krize. Ale naštěstí máme fantazii, takže se teď můžeme mrknout na alternativní optimistickou verzi. Made in Photoshop. Poté, co Prokop Veliký zvítězil roku 1434 v bitvě u Lipan, již nestálo hegemonii husitů nic v cestě. Evropské státy si jeden po druhém sklaněly před husitskou mocí. Praha se stala evropským centrem vědy a kultury. Husité expandovali dál a dál. V roce 1530 potopili Atlantidu, která byla jediným vážnějším konkurentem. A v 19. století již čeština dominantně zněla od Prahy až po Tokio. No, ty aby ses tam nenacpala. Jako poslední zavedlo češtinu jako úřední řeč Maďarsko. Konzervativní imperátor Orbán se dlouho nechtěl vzdát své maďarštiny, neboť se obával, že mu česky nebude nikdo rozumět. Děkujeme naší tlumočnici, ale netrvalo dlouho a našel v našem libozvučném jazyce zalíbení. Dokonce se stal velkým fandou na bodeníček v psané komunikaci. Bez čárek a háčků byl můj život nudný, prohlásil ve svém památném projevu na půdě OSN, za což sklidil ovace ve stoje. V roce 1916 husita Einstein publikoval svou teorii relativity. A pak už to šlo rychle. Následoval warp pohon vyvinutý společností Nokia, již dříve přejmenovanou na Czechia. Pomocí pohonu warp pak začali husité dobývat planety. Menší zádrhel se objevil při kolonizaci Jupitera. Husité zde narazili na obří inteligentní plynovou bytost, kterou pojmenovali Velká rudá skvrna. Neboť neměla hlavu, nemohli ji praštit přes kebuli palcátem, což se předtím vždycky osvědčilo. Pomohli si tedy lstí. V rámci marketingové kampaně Poznej svého souseda zaslali skvrně české pivo. Velká skvrna poté ihned přistoupila na víru bratrskou a stala se hlavním sponzorem turnajů v hodu sudlicí do dálky. Pak už následoval jeden úspěch za druhým. Na planetě Arrakis se husitům podařilo domestikovat místní červy a udělat si z nich domácí mazlíčky, což přineslo mnoho zábavy především husitskému dorostu. V roce 2050 husité pokořili Borgy s použitím své legendární vozové hradby. Invazním jednotkám velel husita Špaček, někdy také nazývaný Špak, což je moc hezké staročeské jméno. V roce 2100 Mléčnou dráhu ohrozila toulavá černá díra, kterou ale husité umlátili cepy. Galaxie vzkvétala pod přísným, ale spravedlivým vedením husitů. V roce 2400 se husité rozhodli vydat na dosud největší spanilou jízdu, až na nejzazší hranici univerza. Dne 24.12. se tam setkali s mimozemskou civilizací, která uctívala obří nebeskou hlavu Jana Žižky. Husité byli poněkud překvapeni, ale pak uspořádali rozsáhlé oslavy, spojené se zpěvem staročeských kolet. V roce 2600 už nebylo co dobývat. Naštěstí husité objevili neprozkoumanou dimenzi, časoprostorové vákuum mezi realitami. Zde se setkali s velkým časem, tajemnou entitou, která se neustále ptala, co je pravda. Husité neváhali a odpověděli jediným správným způsobem. Zákon boží. Velký čas uznal jejich odpověď jako konečnou a zapečetil osud všech dimenzí v nekonečném husitském řádu.
Tak skončil příběh husitů. Dobili prostor i čas. A husitské ideály vládly od té doby napříč multivesmírem.